Ahoj děti, stranu 13, nadepsanou B2, zakončíme třetím cvičením. Když se na to třetí cvičení tak dívám, vidím dost dlouhé zadání. Tentokrát navrhuji, abychom to přečetli společně. Tak pojďme na to. Podle příkladů vybarvy geometrická tělesa a spoj řádek se správným názvem geometrického tělesa. Tak, aspoň jeden řádek taky společně. Podle příkladů vybarvy 9 plus 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 připravených. Červených co? Krychlí, že jo? A mám přidat dvě, Takže. Jednu přidám a tady je mezera. Jo, za desítkou. Takže do deseti jsem přidal jednu krychličku a ještě mě jedna z těch dvou zbyla. Takže 9 plus 2 rovná se 11, to jsem si tady znázornil a vypočítám a ještě to mám propojit. Jo, kde je napsáno krychle? Tady, zkrychlí. Rozumíte? tak si přerušte video a dořešte to. Za chvíli si ukážeme řešení. Nic zase tak těžkého. Druhý řádek 9 plus 6. 9 připravených. Tady je desítková mezera za desítkou. Takže z těch 6 ještě musím jednu do 10 a 1, 2, 3, 4, 5 abych měl š plus 6, takže se to rovná 15, 9 plus 6 rovná se 15. No a záměrně jsem se vyhýbal názvu tohoto geometrického tělesa zeleného a to je co? Kvádr. Tak, spojíme s kvádrem, říkáte. Jedeme dál, 9 plus 5, 9, 5 domaluju a z těch 5 1 do 10 a 1, 2, 3, 4 přes desítku, takže 9 plus 5 rovná se 14 a spojím název s čím? S jehlanem. Mhm. Tak, takhle. A poslední 9 plus 9, 9 plus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a to se rovná kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 18. Jo, tady jich není 20. Takhle to tady máme. A propojili jsme to rovně s kuželem. Tak, kontrola. Nejdřív, jestli máme jo, vybarvený a výsledky asi máme správně. A teďka tady, takže ještě jednou. 11, 15, 14, 18. A tyto propojení. Tak, krychly máme správně, kvádr máme také správně, jehlan máme správně a kužel máme také správně. Tak jsme si procvičovali takové ty nové příklady 9, plus. no a zopakovali jsme si názvy čtyř geometrických těles.